Takže já vás zdravím ve 13. partu a snad i v posledním partu ze hry Nioh Complete Edice a poslední dlcíčko s jménem Konec krve prolití a jdeme na poslední misi, no. Tak, čeká nás tam dva bose. Jeden s dvouma katanama a jednu... Nevím, co to je. Not bad. V traileru jste to mohli vidět určitě, co to je. Tak jo, jdeme na to. Tak. A je. Tak hrozně by nás to zajímalo, kdo to je asi. Tak počkat. Tudy taky je možnost jít koukat. Aha. Možná to ten finální part dělám na dva kousky. Jenom z jednoho důvodu. Tenhle ten part udělám asi možná na dva kousky z důvodu toho, že jsou tady cutscény za prvé a za druhý chci, abyste si to užili tu sérii do poslední chvíle. OK. Tak pojď si. Jako je to dost tvrdý animák, no, musím uznat. Nějaká amunita navíc. Tak. Já se budu možná ještě potřebovat vrátit k šrajně. Já se budu možná ještě potřebovat vrátit k šrajně. Já jsem zapomněl si pročistit itemy. Počkat. Ale já nevím, co bylo. Co je tady? Já se ještě radši dám tuhleto. Bez tu synku.
3. OK, tak tady jenom. Takhle je bordel. Je zvaný. Tak to by těžko tak to udělat. Kunami, jo. Ještě uděláme jednu věc. A to, že máme 50 míst, jo. Což je bordel a odpadky. Takže si jdem úplně co nejníž. Jo, to je jak jsem hrál na Twitchi. To chci nechat, to chci nechat. Tohle půjde pryč. No. Tej, vole. Tady vidíte ty levely, jo, 194, 185. Do katanky, ale na hovno. Není tam žádný. Já teď budu čistě si nechávat zbraně větší, kde je třeba tohle. Jo. A já nevím, co tam je. Čili co tam je? Armor of Racing, bonus Amrity. A já potřebuji, aby to pustilo. Já chci, aby to pustilo nějakou damage. No, tady vidíte, že to je docela všude. Luck, ki, close combat, damage. Mně se možná vyplatí já tak na to koukám, tak mě by se vyplatilo ty vole, to je pěkná spíra. Já trošku těch 150 takhle nám do prdela. Ježiš, já se mátím do mikrofonu. Tak. Kolik máme? No, dobrý. Udělám se rovnou i tím levelem. Tady už nemůžem. Tak jdem se mnou. Už bych potřeboval i... Tak.
Jdeme na to. Přem to trošku. Ty vole, takhle na blízko, jo, střílíš do mě. Jiný borec. Tak, co jsme měli. Ale tady nemůžem. Tak se podívám sem, no. Ale dobrý den. Dobrý den. Oj, oj, oj. Tak fajn. Tak bychom se mohli ještě mrknout tudy. Kam to vede? Cože? Co to provádíš? Ježiš, mimik. Tady nemá šanci. Jsem velký konkurent. Uuu, 141. Velká výzva. Warrior. No. A kam se to uložilo? Tady. Co to má za bonusy? A střední? Ne, počkej, to mám já střední. Mě by se zajímalo. Já bych potřeboval si koknout. Bull, ten má co? Close combat enemy, defense, damage redukce, close combat damage. Ty vole, to se taky vyplatí. A ten warrior? Tady warrior. To je, počkat, ale to není ten. Tady máme bulla, koukám. Tady je ten warrior. Oni jsou víc warriorů? Warrior of East. Tady je warrior of the East, ale tak trošku jinačí. No rear damage bonus. A to se nevyplatí, já bych radši. Upřímně, ale je. Akci, pojď. Nehehe. Jsi nějaký dobré, kurva. Bolí to. Kurva, bolí to. Tak. Já bych si musel hlídat strop.
No, a teď začíná ta sranda. Tak, to už šplháme nahoru, ne? Koukám. A mně by se ještě líbilo to tady proskoumat ten spodek, dokud jsme tady dole. Ale koukám, že... OK. Já si myslím, že jsem přehraný. mně by se docela líbilo už najít si nějakou tu cestu k tomu, abych si mohl sednout. Tak, OK. No, jak se to třpití, tak já si myslím, že to je nějaký item. Ty krás, to vypadá ale dobře. No, tady jich je ale požehnaně. Tak koho si nalákáme? Dáme to. Já si myslím, že to je nebojíš tolik jako on. Tyhle, on tady ještě jeden. Pravže. Je to dobrý, jsme něco porazili. 237, výzva. Zhodače. Hliška! Come here! Co to slyšíme, Auško? Alzáky? To je z druhé strany. Já si myslím, že ta cesta, co jsem viděl, bude ona. Tak koukni. Je. On má asi vítr na sobě. Uhoříš.
Tak. Začíná to docela být... bídný. A já nevím, kde jsem. Jako, začínají to být bídy, jako já už vůbec ani nevím, kde se nacházím. A ani nevím, exploze. Točíme se, točíme. Jaká exploze? To nemůže být nic tak těžkýho. Tak on tak těžký není. Jako, je to problém, no, jako dělat už něco takového, no, ale okej, no. Aha, one shit. A jen, já v poslední dobou říkám one, místo hit, tak říkám one shit. No to si zvyknete, boys. Jsem zatracen někde. Oh shit. No, tak tam nejdu. Super, mrtvej. Jako tady podle mě cesta dál. Ale ještě uvidíme, jak si poradíme tady tou cestou. To ještě, když on se zvedne také po něm. Tak pojď. Okej. Zatím nám to jde. Jo, tady jako domáček. Dobře. Tak bouchni. Dobře. Tady nám poumírali, okej. A my si vezmeme ještě tady to chlápka. To by zabil Warrior, jo? A je po tobě. Tak. Takže přece jenom je cesta tam, tudy. To jsme se nevěděli ani tohle. To nevadí.
A, přece jenom to vadí. Ještě nemusím furt obcházet. Tak, tohle se teda otevřem. Sice tady budou dva animace, ale... To nás zase extra netrápí. Jo, my se tady turisty tak nedostaneme. Okáčko. A my se teda musíme jít tudy. Tak na to koukám. Ty vole. Chlapi. On to může prostřelit? Tak to teda ne. Ah! Proč tak debilní malý damage? Dost. Ty vole, seber to. A utíkejme nahoru. Tak. A koukám, že už bude sranda si tady hrát. Už to začíná přitvrzovat tady. Tady jsme vyběhli. Tady. Nějaká cesta. A já jsem OK. Dobře. Já slyším Alzáka. Takhle zní, ale když je v blízkosti, tak moc... Tak bychom to neměli slyšet, a to je moc daleko. A tady je. Super, našli jsme ho. Tak jo, papa. Tak, jelikož se nám blíží půl hodinky pryč a tady hádám, že to potřebujeme otevřít z druhé strany, tak se tak musíme jít dolů. A teď začne tady největší sranda se dostat. Jenom tyhle ty zvuky už se mi nelíbí. Jenom nakouknu. Jo. Takže to bude zábava, koukám. A to se necháme teda na pokračování této mapy, protože tato mapa bude ještě delší, dlouhá. Takže zatím doběhneme si nahoru k šrejně. Poprodáme ještě pár těch itemků a v příští partii tady dokončíme tu mapu, no.
Denek máme. Skillky damage, to nechci. Tak ne. Jinak, pokusím se... ty vole. Zkusíme, pokusil bych si poskládat teda armor, který by byl overpowered. A to je strašně pěkný. Já se na něj musím kouknout, jak to vypadá, když ho mám nasazený. Tady to. A kde je ta spíra? Tady. Kaší. Tak. Ale ona je nějaká očarovaná, hádám. Timely guard. Key damage. Oh. Tak tuhle tu spíru si uschovám. A já se ještě kouknu, jestli nemám generála. Armor generála. A... ale tady ho mám. Ano. A je to zelený dokonce. Super. Sice to nebude sedět teď mýmu armoru, co mám, protože jsem se ho předělával hezky na hezkou barvu, ale nevadí. Tak jo, já se s váma loučím, dole popis, jak budete mít odkaz na můj Facebookovou stránku, Instagram, Twitch, druhý YouTube kanál, kde mám videa s přítelkyní. A zase někdy. Nazdar. A příští partě to hlavně doděláme.